odstavec, myslím, sedmý, nebo kolik to tam je. Teď mi To Toto se švědničce, to ne. Tak že můžu jít že na ní. Tak odspory, jo? No, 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 Ještě tady, sedmý. Čím máš pamat? Lice Licečním poplatkem se rozumí platba jakéhokoliv druhu, náhrada za užití nebo poskytnutí práva na užití autorského nebo obdobného, literární, umělecké, vědecké, film, filmová díla, počítačový program, software, Dále práva na patent, ochranu známku, průmyslové vzory a tak dále. Tajné vzorce, výrobní postupy. Licenčním poplatkem se rozumí také příjem za nájem nebo jakékoliv využití průmyslového obchodního nebo vědeckého zařízení. Prosím vás, tohle je jazyk mezinárodního zdanění, což je úplně jako speciální forma jazyka, jo, povýšená někam plně po jinam. Když si otevřete článek 12 většiny smluv o zamezení dvojímu zdanění, tak tam najdete licenční poplatky a samostatnou definici. Ta definice může být jiná, než je tohle. Ano, v mnoha případech je jiná. Je to důležité, no ježiš varia. jo. Já jsem řešil minulý týden uh, licenční poplatky smlouvu uh, software ze uh, Švýcarském. Máme, platíme prostě za užívání softwaru do Švýcarska, jo? A řešili jsme, jestli máme nebo nemáme povinnost srážet srážkovou daň. Švýcaři tam mají, já teď nevím, 5 nebo 10 jo, srážkové no. daně. Ale nejde jenom o to, Jde o to, co znamená ten termín licenční poplatky. A pokud já si přečtu zákon, tak tady ten software jednoznačně najdu. Tady je. Víte, že zase výklad praví s nějakou výjimkou krabicových softwarů, jo, ale to teď nechme. Otevřu smlouvu se Švýcarském. Tam software není, jsem zjistil. Jo, ono to je otázka, kdy ty smlouvy byly dělané. Jo? ty softwary se tam dostávají v těch nových, novějších smlouvách. Ale víte, že spousta smluv o zamezení je třeba ze 70. let, jo, nebo z 90. let. No. A ještě ani v těch uzavřených letech nebývají ty softwary vždycky, jo. Uh -huh. Pokud tam není, co to znamená? No, že licenční poplatek podle smlouvy o zamezení nezahrnuje pojem software. Uh -huh. Ale v zákoně ho máme, tak mám povinnost razit, nebo nemám. No a to už samozřejmě je vazba mezi zákonem a smlouvou, vy víte, že smlouva je nadřazena českému zákonu ve smyslu tom, že pokud je mírnější než ten český zákon, tak jsem oprávněn použít ustanovení té smlouvy. Jo? To znamená v tu chvíli, e, já e, platíme za software do Švýcarska a nesrážíme. A dospěli jsme k tomu, že nesrážíme, a je to dobře, jsme k tomu dospěli, že ta firma už to takhle dělá 4 roky, jo? aniž by se tím někdo zabýval. Ale kdybychom tutéž smlouvu měli, a teď si úplně vymyslím, s Arménií, ano, což je jedna z nových smlouv, zavřených 2006 nebo kdy, tak tam ten software je. To znamená, kdybychom platili ty poplatky kamkoliv, někam jinam, já myslím, že i ve smlouvě s Německem je, jo, ale teď mi berte jenom jako, tak e, budeme srážit, protože prostě smlouva říká něco jiného, než.